Strana 42, cvičení 1, přečteme si zadání, vypočítejte. Budeme počítat písemné dělení dvojciferným číslem, tak se do toho pustíme. Jak to bylo na tom předcházejícím videu? Co nám nejdříve pomůže? Zaokrouhlení dělence i dělitele. Tak jdu zaokrouhlovat 98, zaokrouhlím na 100. Děleno 41 zaokrouhlím na 40. Kdyby to bylo 10 děleno 4, by to bylo 2x, 100 děleno 40, ano, je 2 Tak, a jak dál? Teď budu násobit odzadu, nejdřív jednotky, budu zapisovat pod jednotky a potom desítky a budu zapisovat pod desítky. 2x1 rovná se 2, 2x4 rovná se 8. No a zbytek zjistím odčítáním. Dopíšu minus, vezmu si pravítko, potrhnu a odečtu. 2 a kolik chybí do 8? 6, 8 a kolik chybí do 9? 1. Takže 16 je zbytek. Napíšu sem do závorky. No a abych měl klid, tak si ještě udělám zkoušku správnosti. Kam pak se mi vejde? Tady se mi vejde. Takže zkouška. Násobím odzadu, 2x41, zapíši pod sebe 41 krát 2, opět pravítko a násobím. 2 x 1 rovná se 2, 2 x 4 rovná se 8. Ale to není všechno, nesmím zapomenout na zbytek. Přičtu zbytek 82 plus 16. Potrhneme 6 plus 2 8, 1 plus 8 9. A teď 98, 98. Tento příklad bych měl mít správně, tak ještě jeden si ukážeme. 34 děleno 11. Čím začínám? Tím zaokrouhlováním. 34 to se rovná přibližně 30. zaokrouhlujeme dolů. Děleno 11. 11 jedničku zaokrouhlujeme dolů. Děleno 10. Tak to je jasné. 3. A jdeme násobit. 3 krát 1. Rovná se 3, zapíši trojku, násobil jsem jednotky, takže pod jednotky. 3 krát 1 násobím desítky, rovná se 3, napíši pod desítky, budu odčítat, budu zjišťovat zbytek, počítám příklad 34 minus 33, 3 a kolik chybí do 4, 1, 3 a kolik chybí do 3, 0, takže zbytek 1. No, a abych se přesvědčil, tak dělám zkoušku správnosti. 3x11, 11x3, stále podtrhávám podle pravítka. 3x1, 3, 3x1, 3. 3, 3, nezapomínám na zbytek. 33 plus 1 rovná se 34. Tak. 34, 34. I tady jsem počítal správně. Tak dva příklady jsem vám ukázal, tak teď si chvíličku přerušte video a uvidíme, jestli jste pochopili a to si vyzkoušejte na B a na B na tom horním nebo dolním příkladu. Tak jste si opět pustili video, no a ty dva příklady si ještě spočítáme společně. 39, přibližně 40, 18, přibližně 20, 40 děleno 22, 2x8, 16, šestku napíšu, jedničku přičtu později, 2x1, 2 a 1, 1, 3, budu odčítat, 6 a do 9 chybí 3, 3 a do 3 0, takže zbytek 3, zbytek 3, tady mám víc místa vpravo na zkoušku, takže dělám zkoušku 18 x 2, pravítko 2 x 8 16, 6 napíšu jedničku, přečtu později, 2 x 1 2, a jedna rovná se 3, nezapomínám na zbytek 36 plus 3, rovná se, jasný, 39. Porovnávám, vypočítali taky. Tak, ještě jeden příklad. 86 zaokrouhlím na 90, děleno 21 20, tak to vypadá na 4 čtyřikrát, ano, takže čtyřikrát jedna rovná se čtyři, čtyřikrát dvě rovná se osm, odčítám, čtyři a do šesti dvě, osm a do osmi nula, takže zbytek dvě a opět zkouška, 21 krát 4, tak, a to máme 4, 4 x 2, 8, nezapomínám na zbytek 84 plus 2, potrhávám 6, 8, porovnávám, dobře, pro jistotu, ještě jednou řešení. 2, zbytek 16, 3, zbytek 1, 2, zbytek 3, 4, zbytek 2. Bezvadný, jdeme na další stránku. Tyto příklady, 4 jsou vaše, takže si zase přerušte video a zkuste vypočítat. Za chvíli vám ukážu řešení. Tak jdeme na řešení. 44 děleno 16, 2 zbytek 12, 88 děleno 19, 4 zbytek 12, 57 děleno 46, 1 zbytek 11, 49 děleno 17, 2 zbytek 15. Už to jde? Ještě ne? No tak tady máme ještě 4 příklady. Zase si přerušte video, aspoň jeden, dva si vyberte, za chvíli ukážu řešení. A jdeme na to řešení. Tak, 72 děleno 29, 2, zbytek 14, 94 děleno 31, 3, zbytek 1, 69 děleno 23 rovná se 3, tady je to bez zbytku, pozor, 81 děleno 18, 4, zbytek 9. Tak, začali jsme písemné dělení dvojciferným číslem. Jde to? Já si myslím, že. To určitě nějak jde, a pokud jsou ještě nějaké rezervy, tak se budeme časem zlepšovat.